Já budu za plotem. Jo, to by já tam ani nepíšu. Ne, ono přijde, tady si pojď. Ono přijde na zvědy. Jo, na zvědy a To víš, jo, takový háček jak hovňous, ty vole. Ale Já nechci mít pod... je tady kolega Kostelecký masně. No to už je pořádnej macík. Člověče. Pojď se na ně podívat, pojď. To už je pořádnej macík tohle. Nepak, nejde. Půjde. Vím co, pojď. Slyšíš? Pojď se podívat tady. Ten se přišel na tebe, byl, čukni si. Pojď si čukni čmuchnout, na kdo něj. si tě sežere. No, čukni si na něj. Víš, ten masňák, pojď sem. Pojď sem. Pojď mu ukázat, No. teď si sedneš, pojď. Pojď sem za mnou. Nechcím tej. Pojď sem. Sedni si. Nech to. Pojď sem. Nech si sedneš, pojď. No, hele, sedni. Sednout, hezky, tak. A dívej se na ně. Hezky seď a dívej se, tak. No, vidíš. Sednout, sedět, sedět. Je to rozdivočelý, musíš mít nějakou laskominu v ruce. Pojď sem. Nepak. Začni pracovat, začni pracovat. Začni pracovat. No, jeden. Jeden. Začni pracovat. Dobrý macík, no. Tomáš Koberec, on tě obrací. Tak si to představ, to pak se nedív, Ale jo, když se to, prasat v obráčku na útu, to je jasný, za jo. chvíli. To je jasný, tohle to jo. Člověče, kolik to má kilo? 50 už taky. No, aby řekl, jo. Ono se to nezdá, ono je to takový jako, víš, udělaný, víš, no. Pojď, sedni si tady a prohodíš, jo, taky si sedni, pojď sem, sednout. Neká se to. Podívej se, nemá nábrany, jo, žádný. Pojď sem, pojď sem, pojď. No, za chvilku ti ten plot bude hodně malej. Museli byste ještě trochu potrénovat, no. To je dobrý. Kohouti, slepice. Budou taky na odstřel, nebo co? To jich je málo, ale... 22 kohoutů a 20 slepic. Tohle to mám na dvakrát. Taky krmení. To mezi tím sežerou, hele, už je právě nás. Košík trávy. Košík trávy a teďka vyloupanou kukuřici, jo. Musí mít aspoň 2,5 kila. Kolik máš králík?
Nevím. Přiměřeně. Přiměřeně 20, 40. 20 určitě, no.